Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího shortu z novin a dneska se koukneme, co zajímavého nám píšou. Takže Mladá fronta. Irsko a Skotsko drtí ničivá bouře. Nárazy větru byly 170 km za hodinu a lokálně až 200 km, což už je dost velký fičák. Dál tu máme právo. V právu si přečteme o Honzovi z Bacheloru, kde hledal svoji lásku před kamerou, a nebo dramatické zdražování bytů, zvýší se i nájemné, což nějak tak asi dá logiku, bych řekl. Pak tu máme Deník.cz a tady se dozvíme, že je 130. výročí automobilky Škody, takže návštěvníci v muzeu Mladé Boleslavi si připomenou legendární modely Škoda Popular a Rapid. Takže kdo chcete, můžete se zajet podívat do Škodovky a uvidíte, co tam je pěknýho. Tak, Blesk, tak tady nám píšou, že Dominik Hašek slaví 60 a bude po 4. tátou. Takže gratulujeme a nezávidíme. A dále tu je, že v ulici bude nová posila a bude tam Kristýna Leichtová, která vlastně hrála v comebacku Ivu. A poslední tu máme sport, kde v Plzni chválí Prince Adua, útočníka, který teď je jejich největší klenot, a Slávie v krizi ze 7 zápasů vyšla 4krát na prázdno v Evropské lize, takže nejspíš bude čistka v kádru. Tak, to je dneska všechno z novin a můžete se těšit v pondělí na další short, takže zatím čus.